Já jsem si připravil takovou, doufám, že krátkou prezentaci toho, jak vlastně hrady na českém severozápadě vypadaly. Můžeme. My se budeme převážně, nebo já budu převážně mluvit o hradech vrcholného a pozdního středověku, ale na začátku je nutné ponořit se do doby o něco starší, protože jak víme, tak stavění fortifikací je stejně staré jako lidstvo samo, jako snaha ubližovat svému bližnímu a pochopitelně se jí chránit. Ale nebudu zacházet do toho, jak se bránili pravěké opičky, ale začnu v raném středověku. Už v raném středověku existovaly hrady, my je dneska nazýváme nesprávným termínem hradiště, ale v té terminologii původní latinské tak se označovaly castellum a castra a podobně, tedy s označením hrad. To, jak ty raně středověké hrady vypadaly, si můžeme o tom učinit představu na základě rekonstrukce poměrně zdařilé Litoměřic. Kdyby dneska někdo z vás do Litoměřic zavítal, tak to krásné náměstí se nachází v tomto prostoru. A to, co je pak tady, je ten vlastní opevněný areál, který náležel přemyslovskému knížeti. Ty raně středověké hrady byly opevněny takovou specifickou hradbou, která se stávala z černí kamenné plenty, byla to zeď vlastně z kamene kladené a nasucho, a k tomu na té zadní straně tak byl přičleněn takový masivní zadní násek. Uprostřed toho areálu pak byly rozčleněny jednotlivé okrsky. Vidíte tady příkopem vydělenou část s kostelem svatého Jiří, dnes již zanikly, která patřila samotnému knížeti, když kníže do Litoměřic zavítal, a to bylo poměrně často, protože Litoměřice a Žatec byly jedny z nejvýznamnějších hradů v celých Čechách v období raného středověku, tak právě kníže se ubytovával zde v tomto prostoru. Zde pak stála litoměřická kapitula, a dneska sídlí litoměřický biskup. A tady u kostela svatého Václava s příhodným patrociněm zemského patrona bychom pak našli obydlí družiníků. Pod tím slovem družiníci my dneska shrnujeme všechny ten správní aparát, který měl kníže k dispozici, to znamená všechny ty vojáky, byřice, ty, co vybírali daně a podobně. Okolo vidíte pak poměrně rozsáhlé aglomerace těch lidí, kteří byli na té službě knížeti závislí, ale našli bychom tam i třeba dvorce, to znamená takové upevněné areály, které příslušely soudobým elitám. V tomto konkrétním případě to byl Hroznata, známý později jako blahoslavený Hroznata, zakladatel kláštera v Teplé. Můžeme dál. Kvalitativní zlom ve výstavbě hradů pak přineslo v celé západní Evropě především 11. a 12. století. K nám to přišlo až o něco později, až ve století 13. Ale už právě v tom 12. století se tu objevila naprosto specifická stavba, a to je hrad v Roudnici. On ten hrad v Roudnici vystavil pražský kníže a zároveň pražský biskup v jedné osobě Jindřich Břetislav. My to víme i díky dendrodatům, které byly z hmoty té stavby získány z těch dřev, které jsou v těch zdech zazděné. A víme o tom hradě, dneska v přízemí toho zámku nepřesného barokního bychom našli takovouhle stavbu s pevněnou těmi věžicemi, což věžice vlastně je věc, je to věž, která vevnitř nemá dutý interiér, ale je vlastně plná. To znamená, dostanete se pouze akorát z přilehlé stavby na vršek té věže. Ale víme, že těch věží tam bylo několik, a podle popisu z pozdějšího období pak víme, že ten hrad vypadal nějak takhle. Byla to poměrně velkolepá stavba, a proto 12. století, pro ten konec 12. století v Čechách vedle Pražského hradu zcela jedinečná, neobvyklá. Pochopitelně nemůžu tu zmiňovat Přindu nebo Chebský hrad, protože ty tehda nebyly součástí českého státu, dneska už jsou, ale tehda tyto hrady zakládali Němci. To, jak ty hrady nejstarší vrstvy v té západní Evropě vypadaly, si můžeme učinit potom představu na tomto obrázku. Byly to poměrně jednoduché stavby, jejich základem byla zděná kamenná věž, nahoře s obytným prostorem, dole pak nějaký skladovací prostory, obehnaná kol dokola hradbou, a k té hradbě pak byly přistavěny nějaké dřevěné budovy, převážně hospodářsko-provozního charakteru. Můžeme dál. V Čechách v té době tak se stavěly sídla, která byla poměrně skromná. Musíme si uvědomit, že až vlastně do poloviny 13. století, tak základním stavivem tak bylo především dřevo.
A to jediné, co se jakoby z té architektury dřevěné vymykalo, tak byly především románské kostely. Tady máme krásný příklad takového románského kostela v Lipčevsi. A ona je na tom kostele v Lipčevsi jedna poměrně pozoruhodná záležitost, že totiž na této věži, tady z toho boku levého, tak byste ve výšce prvního patra spatřili vstup. A ty vstupy častokrát bývají indikátorem dvou věcí. První je, že ty kamenné stavby na tom venkově byly to jediné, co poskytovalo těm nebohým lidem, co v té vesnici žili, ochranu před případným vojenským útokem. A ono šlo po nějakém žebříku nebo dřevěném schodišti do té věže vystoupat, to dřevěné schodiště schodit dolů, v té věži se zamknout, a v těch věžích častokrát nacházíme i výsernice a pochopitelně třeba i krby, aby se tam dalo zatopit. A dalo se tam případně odolávat nějakému nepřátelskému útoku. Ale zároveň pro nás i tyhle ty věci, jak ten románský kostel, tak ten vstup ve výši toho prvního patra, nám indikují i to, že vedle stálo nějaké šlechtické sídlo, nějaké místní drobné šlechty. Častokrát to bývá spojené i s tím, že ten vstup do toho prvního patra v té věži umožňuje, že projdete do té věže a z té věže pak vlastně vstoupíte na takovou emporu, což je taková vyvýšená prostora, která se otvírá do kostelní lodi a je ve výši nad tou podlahou kostelní lodě. A to je takový jeden z těch krásných případů nafoukanosti těch soudobých elit, že totiž oni během té mše svaté nechtěli být dole s těmi obyčejnými sedláky, živo, a s těmi lidi, s těmi kmány z té vesnice, oni chtěli být nad nima a na výši. A častokrát najdeme nejenom to, že oltář je v presbytéru, ale častokrát byl oltář na té samotné empoře, aby se tam pro toho pána mohla sloužit samostatná mše. Takový krásný příklad o tom, jak to vlastně v tom raném středověku fungovalo, tak nám poskytuje ta ilustrace druhá. Tady si můžete pod hradem, na němž byl později Janem Žižkou vystaven kalich, tak si můžete povšimnout kostela, který se nachází v dnešní vsi Třebušín. A právě s tím Třebušínem tak je spojená jedna významná postava, byl to Blech z Třebušína, což byl litoměřický kastelán. A této postavě tak se váže jeden vlastně takový primát zemský, a to je to, že právě ten Blech se v roce 1169 označuje z Třebušína. Je to jeden z nejstarších predikátů v českých zemích, který vůbec máme. Ten predikát, to znamená to z podniku. Můžeme dál. Jo, ono se tam, jak se tam šupla ta lišta, tak... Takovým krásným příkladem toho, jak vypadala ta venkovská sídla, tak pak je Bedřichův Světec, kde bylo to štěstí, že tam proběhl poměrně rozsáhlý archeologický výzkum, který vedl Honza Klápště, a při něm se podařilo prokázat nebo osvětlit, jak vlastně takové to sídlo vypadalo. Dokonce se tam podařilo nalézt tři fáze toho sídla. A všechny pocházejí z 13. století. V době před polovinou 13. století se jako to obydlí toho šlechtice, který tam žil, a byl to opravdu takový ten šlechtic s rezavým mečem, který moc toho neměl, akorát tu vesnici, navíc byl ve služebném poměru k hrabišicům, pánům pozdějším z Rýzenburka. A ten se tam postavil tuhletu dřevěnou stavbu, která tam byla, a již tam suterén tam byl nalezený, dokonce i stopy po těch kůlech, z té její konstrukce poměrně masivní, a my víme díky té konstrukci, díky otiskům té konstrukce, že to byla stavba věžového charakteru. To opevnění areálu pak bylo jednoduché formou nějakého dřevěného plotu či palisády, a jsou k tomu nějaké hospodářské stavby. Ambicím tohohle šlechtice pak odpovídalo to, že krátce na to, co si postavil tohleto sídlo, tak si vystavil i drobný románský kostelíček, který vlastně prezentoval to sepětí světské a církevní moci, která vlastně společně ovládala ty lidi, kteří žili na té pyramidě společenského žebříčku hluboko pod nimi. Zajímavé je i, že pro tu polohu, pro to místo, kde tady ta lokalita byla postavená, byl zvolen takový kopeček, takové návrší, na něm stály právě tyhle ty dvě stavby, a dole pod tím pak byly rozprostřené ty obydlí těch podaných. Takže takové i symbolické vyjádření toho, kdo má navrch. Ještě v druhé polovině 13. století byla tato stavba zbourána, kostel byl ponechán, a vedle toho kostela byla postavená tvrz celá nového charakteru,
kde už bylo použito k hradbě zděných konstrukcí, i když částečně provazovaných dřevy, a ta samotná obytná stavba ovšem opět zůstala dřevěná kvůli snadnějšímu tepelnému komfortu. Jdeme dál. Další případ toho, jak vypadaly tvrze obydlí nižší šlechty v průběhu vrcholného pozdního středověku, nám poskytla dnes již vyuhlená vesnice Ervinice, nacházející se na cestě mezi Mostem a Chomutovem. A ta je pro nás poměrně zajímavá z několika důvodů. Tohle to je překreslený mapový plán z 19. století a možná vás tam zaujmou tyhle ty dva útvary podivné. Kdykoliv uvidíte na mapách něco takového, ostrůvek uprostřed rybníčka, tak máte téměř 100% jistotu, že stojíte tváří v tvář před nějakou původní tvrzí. Ono je to totiž typ stavební, který se třeba, kdo z vás zná celou tu anabázi, jak ten dobyvatel dobýval Anglii a k tomu dobytí byl vyhotoven takový ten krásný tépich, který je dneska uložen v Bayeu. Tak tam spatříte takové stavby, které jsou ohražené příkopem. Z toho příkopu ten materiál, který byl vykopán, byl použit k navršení pahorku, který stál uprostřed a na tom byla pak postavená věžička. A to je většinou ono. Chvále jednoduchosti prostě uděláme takovouhle jednoduchou stavbu, kterou označujeme francouzským termínem La Monte. Tady v Ervinicích vidíte, že ty tvrze dokonce stály dvě. Tahle ta je starší, když rod místní z Ervinic tak se rozrostl, tak se vytvořil druhou tvrz. Ale ještě předtím, než ty tvrze byly postaveny, tak původní sídlo stálo zde u románského kostela svatého Jilí všim. Takže odsaď se to přemístilo sem, ve 14. století se pak vytvořila druhá tvrz. Aby ten zmatek v těch sídlech byl ještě větší, tak v 15. a 16. století, kdy najednou ty nároky na to obydlí a reprezentaci byly větší, tak ty dvě tvrze byly opuštěny a u náměstí tak vzniklo poměrně rozsáhlý rezidenční dvůr, jehož součástí se staly pozdně goticko-renesanční tvrz. Takovéhle schéma, kdy prostě se v průběhu doby ty sídla opouštějí, staví se nový, ty sídla se zvětšují, staví se třeba nějaký další, tak to je poměrně běžná záležitost, která se na venkově objevuje téměř permanentně. K té starší tvrzi archeologický výzkum odhalil její podobu, můžeme dál, která vypadala asi nějak takhle. Zase opevnění je poměrně jednoduché, dřevěného charakteru, můžeme dál. A to, že měl poměrně zajímavou podobu, která jakoby z oka vypadla tomu, co se stavilo na západ od nás, zejména v oblasti Hesenská a vlastně toho středního Německa. V rámci toho hradu bychom našli jednak část, tu vnitřní, s Bergfritem, která sloužila přímo panovníkovi. Dokonce víme o tom, že v rámci toho se tam nacházely dva paláce, ten a tuten. Víme o tom, že v tomto paláci, že byl dokonce vybaven kaplí a velkým klenutým sálem. A podle zlomků architektonických, které jsme tam našli, tak víme, že a podle i té podoby, kterou dokážeme rekonstruovat, tak víme, že to byla věc, která byla třeba velmi podobná tomu, co jak vypadal starý křivoklád. Dneska vypadá trošičku jinak po těch všech přestavbách, ale v podstatě v té první fázi z doby první poloviny 13. století tak vypadal velmi podobně jako ten Mostecký hrad. Samozřejmě k tomu jádru, které sloužilo králi, tak byl přičleněn i vnější oddíl. V němž byla postavená stavba, která sloužila k ubytování purkrabího. Když byste dneska na Mostecký hrad vstupovali, tak vstupujete odsud branou. Ale původně ta brána byla na straně opačné. To je taky věc, která ty hrady provází, že prostě komunikační schéma se v průběhu věků tak měnilo. Docházelo k tomu třeba i jenom z obranných důvodů, že prostě chtěli tu cestu vymyslet nějakým způsobem jinak. Můžeme dál. Dalším z takových zajímavých hradů období vrcholného středověku tak je hrad v Bílině. On je dneska schován v motě toho neuvěřitelně vošklivého barokního zámku, který jakoby vypad z Kapfkova velmi známého románu. Z toho zámku na mě vždycky čiší zmar a strašlivá deprese. Můžeme dál.
ale my dokážeme poměrně dobře rekonstruovat jeho podobu, jak vypadal v období středověku. Tohle je vlastně to jediné, jediná stavba, nebo jedna z mála staveb, která je tam do dneška dochovaná. Je to vlastně, tady máte náměstí, takže a tady je ta hlavní hmota zámku s těma dvěmi bočními křídly, v tom jednom je dochovaný. O té věži válcové, která tam stávala, tak víme z písemných pramenů, protože když ji v 17. století bořili, tak jim dala neuvěřitelné množství práce tu věž rozbořit. Což je trošku i podsta k těm tehdejším středověkým stavitům. A zase si můžeme všimnout, že kromě toho jádra, které sloužilo k bytování majitele, tak bychom tam našli i to předhradí. Tím majitelem toho hradu tak byla jedna poměrně důležitá osoba, kterou byl saský šlechtic Kuvíř z Friedberka. Ten muž je proslulý dvěma věcmi. Jednak tím, že sfackoval Fulckého opata, což byla situace, kdy Václav I. přijel na sněm do říše a Fulcký opat urazil českého krále, načež Kuvíř z Friedberka mu to vysvětlil, jak se má chovat k českému králi. A ta druhá věc, kterou je proslulý, a to bylo trnem v oku našemu českému kronikáři Dalilovi, tak bylo, že Drček zavlekl hnusnej zvyk pořádat turnaje. On totiž tehdy Dalimil byl takový poměrně slušný nácek, nadával na všechno, co je německé a co všechno z Německa bylo přivlečeno. A právě ty turnaje tak byly jedním z prvků toho obrovského balíčku, který té západní kultury, který byl do Čech přinášet. Pochopitelně ten svět těch elit se tou západní, tou hlavně německou kulturou prezentoval, ať už šlo o ty turnaje, nebo o erby, o tom módní pojmenování hradů německými jmény, Levenberg, Lví hrad, Lemberg, Rosenberg, Růžový hrad, Rožovníkové, Lichtenburg, Světlý hrad, Světlík, krásné české jméno to mělo. A to pronikání německé kultury bylo do těch českých zemí poměrně běžné, včetně i toho, že se na dvorech přemyslovců ocitali významní soudobí básníci a psali tady úžasné věci, jako Ulrich von Etzenbach tady napsal svůj Alexandrie. Můžeme dál? Jedním z takových nejzajímavějších hradů vůbec v Čechách, tak je v severozápadních Čechách určitě a v Čechách si myslím, že taky, tak je hrad Riesenburg, který se nachází kousek nad Osekem. Na tom půdorysném plánu tak si můžete povšimnout, že to hraje všemi různými barvami. A ono to souvisí totiž s tím, že každá ta barva představuje určitou stavební etapu. Ono v dávnou dobu byl ten hrad pojímán v tom ohromném rozsahu jako dílo téměř jedné stavební etapy. Ale ono tomu nikdy tak nebylo. Ty hrady byly stavěny nějakým postupným vývojem podle toho, jak ten majitel měl peníze, podle toho, jak se zlepšoval obytný komfort, tak ten každý další majitel chtěl se tam něco vylepšit, aby se mu tam bydlelo líp. Zároveň se proměňovaly techniky dobývání těch hradů, když ty hrady byly vylepšovány o nové obranné opatření a tak podobně. Můžeme dál. Ten původní hrad Boryše z Riesenburka, což byl neuvěřitelně významný šlechtic, jeden z nejvýznamnějších vůbec postav 13. století tady českého severozápadu, ten Boryš z Riesenburka je proslulý tím, že když se vůči Václavovi prvnímu králi vzepřel jeho syn Přemysl Otakar, pozdější král toho jména druhý s přízvěckýma železný a zlatý, tak když se proti němu vzepřel, tak vlastně na straně toho mladého krále Přemysla Otakara se ocitla valná část těch soudobých elit. Ale tady vlastně na území severozápadních Čech tak jediný dva muži, kteří zůstali věrní starému královi, byl Havel z Lemberka, manžel Zdislavy, a právě Boryš z Riesenburka. A on Boryš z Riesenburka tím, že se postavil na stranu toho starého krále, tak velmi utrpěl, protože Přemysl jsem pochopitelně velmi rychle vlítnul a začal mu plenit veškeré majetky. Ale Boryš byl ostřílený válečník a počkal si na příhodnou chvíli a v noci, když Přemysl ležel u hradeb města Mostu, tak v noci na něj vylítl, vyprášil mu koži, milého Přemysla vzal do zajetí a ten pak putoval do fišáckého kriminálu na Týřově. Václav se s ním potom pochopitelně nějakým způsobem vyrovnal
Ale pak došlo na nejhorší. Václav umřel a Přemysl Otakar nastoupil na trůn. No a pochopitelně Přemysl Otakar je sice dneska vydáván jako jeden z nejlepších panovníků, ale on to byl tak trošku magor a blázen na svobodě. A on ani nebyl vojenský úspěšný, protože on většinou bitev buď prohrál, a nebo zvítězil v podstatě náhodou. Ale on si to rozhodl s tím Borešem si to nějakým způsobem vyřídit. A milý Boreš přišel o svůj hrad Rýzenburg, v pramenech se té době zmiňuje jako kastelán, a přišel o i výnosné úřady, které do té doby držel, a to maršálka a nejvyššího komorníka. Nejvyšší komorník je ten, co se stará o panovnické finance, a maršálek je ten, co se stará o vojsko. Tak si jistě dokážete představit, když člověk získá tyhle ty dvě funkce, že se asi přijde k docela solidnímu majetku. Že? Tahle situace pochopitelně netrvala nějak moc dlouho, kdy panovník a šlechtic byli znepřátelní, konec konců museli nějakým způsobem v rámci fungování země komunikovat. Víme, že v roce 1260 se Borej zúčastnil bitvy u Kressenbrunnu, kde Přemysl, to byla jedna z málého vítězství, porazil Bélu čtvrtýho, a to byla velká náhoda, že tam vůbec vítězil. Ale v zápětí se pak ty vztahy zase mezi těma dvouma týmkama rozostřily a Borej z Rýzenburka byl jeden z těch, kdo stál na straně záviše z Falkensteina. A víme, že ještě za života Přemysl Otakara těsně před bitvou na Moravském poli byl pak dokonce Boreš popraven. Ten jeho úvodní hrad se stával zase z takové té klasické věže toho Bergfritu, zase má vstup v prvním patře, ale najdeme tu i další vstup, který je hodně zajímavý, že totiž u toho vstupu my víme, že se zamykal vnějšku. Takže když si děláme v historii v terénu takové ty strandy s těch hladomorem, tak tohle to skutečně je jediná hladomorna, kterou můžeme opravdu dokázat. Že skutečně tam sadíte toho nebožáka, zavřete za ním a pak ho tam hladomoříte. Jdeme dál. K té Václavské věži, tak byla ještě později přistavěna druhá věž, která je pro nás velmi zajímavá, protože ta věž postrádá jakékoliv doklady otopného tělesa a zároveň postrádá jakékoliv zařízení pro nový sednici zkrátka. Co to vlastně je? Teda, když se v tom nedá bydlet, když to nemá tyhle ty věci, které tomu bydlení ve středověku nutně potřebujete. Ono, jak už jsem vám říkal o té nafoukanosti těch elit, jak se projevovaly tím, aby byly jakoby na výši nad těma nuzákama dole, tak tohle je další krásný případ, protože to je totiž to, co my pak známe z objektu z 15. století, že totiž tady nahoře, můžete si povšimnout, že tam je takový ochoz, kterým se dá chodit okolo té věže, tak tam nahoře byla taková ta trinkštůbe, ta chlastací komora, nebo místnost, kde totiž se ten místní feudál tak se scházel se svými spolufeudály. A ta místnost častokrát byla vyobrazena, vyzdobena erbovní galerií, která zvěstovala příbuzenstvo toho dotyčného feudála, ten sám ukazoval, ale tohle všechno to jsou moji příbuzní a tamhle až k bitvě o Troju, že jo, tam odsaď celý ten můj rod pochází, ale zároveň mohli být ven a z toho ochozu tak on ukazoval tomu spolu feudálovi. A tamhle to všechno mi patří, že jo, tamhle to celá ta krajina, až po tamhle ty kostelní věže, tak to všechno je moje. Je to část té středověké reality, že prostě ten mechanismus těch mocných fungoval úplně stejně, jako funguje dneska, že prostě dneska jsme trochu víc čistotnější, ale jinak, co se týká myšlenkového jednání, tak v podstatě myslím, že bychom si velmi dobře rozuměli s těmi lidmi, kteří tady žili 800 let před námi. Jdeme dál. O tom, jak ten Borešův hrad vypadal v té původní podobě, si pak tady můžeme učinit představu na rekonstrukci Ivana Lehkého, jak jsem mluvil o tom Bergfritu s vězením, k tomu přičleněný poměrně malinký paláček, a to byla ta původní fáze hradu, tady s tím nádvořím, s tou cisternou, která je tam schovaná, a asi o 10 let poté, co si vystavil Boreš tohleto, tak byla vystavěna i ta poměrně reprezentativní věž. V rámci toho obrovského areálu je to však pouze tato miniaturní část. Můžeme dál. Ten rod pánů z Rýzenburka
poté, co ten Boreš byl popraven, tak do té doby ten rod patřil k nejdůležitějším zemi. Byl srovnatelný s Markvartici, s Rožumberky, s podobnými, nebo s Vítkovci. Tím, že Boreš byl popraven, tak pak to s tím rodem šlo od 10 k 5. A takovým důkazem toho je i to, že za vlády Jana Lucemburského, tak oni to své původně svobodné zboží, které drželi svým právem šlechtickým, tak v králi v léno. Já ještě pak později budu mluvit o tom, co to znamenalo, tenhle ten mechanismus, ale byl to vlastně jakoby pro tu moc toho rodu těžký pokles. A já si třeba myslím, že to, že oni vlastně jakoby přišli o ten svůj rodový hrad někdy v těch letech 1320-1325, který se stal lénem, tak pak vedl k tomu, že oni si vlastně jako další svůj svobodný hrad vystavili právě tady kostel Laty. Což asi bude jediná informace, kterou vám k kostomlatům poskytnu, protože jinak kostomlaty se zabývá kolega a velký znalec hradů František Gabriel a ten by byl asi osobou nejpovolanější o kostomlatech mluvit. Já se musím přiznat, že ten objekt je strašlivě složitý a vím o něm opravdu velký prd. Můžeme dál. V tom okamžiku, kdy vlastně se ten hrad stal lenním majetkem krále Jana Lucemburského, tak na něm vznikla soustava objektů, které jsou neuvěřitelně významné. Je to vlastně areál, který byl postaven do poměrně prudkého svahu a který se stává z obytné hranolové věže, paláce a kaple. V té hranolové věži bychom ještě do dneška mohli najít pozůstatky krbu, který umožňoval vytápění té noční místnosti. Dále bychom tam našli poměrně prostorný vstupní sál a po další straně toho vstupního sálu bychom našli místnost, která byla určena dennímu pobytu. To je klasická skladebná jednotka středověkého bytu. Měli jste nějakou vstupní místnost, nějaký vstupní sál, kde se odehrávaly záležitosti jako přijímání poselství a tak dále. A měli jste noční cimru, která byla vybavená krbem a výsernicí, a měli jste denní cimru, která byla obložená dřevem, vybavená kachlovými kamny, kde se dalo zatopit přes den, udržovat teplný komfort, kdežto v té noční cimře jste zatopili akorát naraz v tom krbu, ten umožnil teplnou akumulaci poměrně rychlou, při ní jste usly a pak už v průběhu noci ta místnost pomalu vychládala. Zatímco ta obytná skladba tak je poměrně jednoduchá, úžas nebudí, protože byla běžná na každém hradě, tak naprosto výjimečná je ta kaple, která tam byla postavena. Ta kaple na Rýzenburku je jedna z největších, vůbec největších kaplí na středověkých hradech v celých Čechách. Dokonce i takové kaple, jako byly třeba na Zvíkově nebo na mnoha dalších královských hradech, tak jsou ještě menší než tady ta Rýzenburská. Větší je akorát kaple Všech svatých na Pražském hradě, ale to je něco jiného, protože to je na Pražském hradě. A větší je třeba kaple na jednom z hradů Karla IV. Karlshausu hrádku Purkarce. Můžeme dál. Ten hrad byl pochopitelně kromě tohohle areálu, tady vlastně máte ten starý Borešův hrad, tohle je to, o čem jsem mluvil, ale ten hrad byl po tom hřebení rozšiřován dál, byla tam postavěna další válcová věž, můžeme dál. Až se vlastně rozrostl do takovéhle poměrně spektakulární podoby, kdy ta řada věží, kterými se ten hrad prezentoval, tak vytvářela neobyčejně impozantní sídlo, které skutečně v rámci středověkých českých hradů 14. století tak zcela vypočovalo. Šlo skutečně naprostou špičku, které bylo v Čechách dosaženo, a podobné rozlé velikosti tak dosáhlo jenom velmi málo královských hradů té doby. Můžeme dál. Jak jsem mluvil o tom, že ty ambice soudobých elit tak ukájily převážně ty horské oblasti, to znělo hrozně, teda to jsem teď vyskoval. Ale bylo to skutečně tak, o tom si můžeme učinit představu v případě Krušných hor a známého Jezeří. A tady všechna ta čísla, která vidíte na té mapce, tak jsou jednotlivé hrady. To je skutečně na tak poměrně malé území, je to hrozně moc, že jo, vám to musí připadnout, že ta koncentrace je skutečně obrovská.
Ono šlo o to, že ten postup kolonizační do těch hor, ta vlna toho osídlování a rozdělování těch majetků těmi jednotlivým feudálům se řídily poměrně přesnými pravidly. A to bylo, aby ty útvary, které jim byly dávány, tak měly jasně stanovené hranice. A k těm hranicím tak častokrát posloužily vodoteče. To znamená, tady máte jeden potok, ten nám vyděluje to území tady s tímhle tím hradem. Další potok pak máte tady za jezeři. A to máte to území, kde je vlastně ten původní hrad, z něhož se pak ve 14. století přesunuli na jezeří. A tady za tím potokem pak máte starý žeberk, který tvořil vlastně centrum toho dalšího domínia. Můžeme dát. Tady na těch hradech si můžeme učinit i představu o tom, kam ta pyšná sláva mocných, do jakých měřítek až dokáže upadnout. Ten starý žeber, kdybyste na něj přišli, tak to je skutečně takový nebývalý drnoberg. To je krásný termín používaný k plzeňáky, že to je hrad, na kterém skutečně najdeme pouze ty drny. Můžeme dál. Ale zkušené oko dokáže z těch drobných pozůstatků vyčíst, jak ten hrad asi mohl vypadat. Bylo to skutečně něco velmi prťavého, ale ten jeho majitel Albert z Žeberka, tak na tom, on je to navíc ještě, je to strašně vysoký kopec a vůbec jenom vylíz tam. Je neuvěřitelný zážitek, je tam strašně větrno, i v létě je tam furt hnusně. Ten hrad navíc byl strašně prťavý, ale on totiž ten Albert ze Žeberka si ten hrad postavil jenom jako symbol opanování té krajiny. On mu nikdy nesloužil jako rezidenční objekt, on tam měl pouze svoji posádku. A to, co mu sloužilo jako rezidenční objekt, byl městský hrad v Kadani, kde on disponoval funkcí burgravího. Můžeme dál. Takovým případem té drnoberkovitosti té hradu, tak jsou i pak ty ostatní hrady, které jste viděli okolo toho jezeří. Tady asi každý z vás rozezná, že tu jsou nějaké příkopy, nějaké vyvýšeniny, ale můžeme dál. Ale to, co se pak z toho dá rekonstruovat, je poměrně složitá architektura, kdy jenom drobné zbytky zdí a pojivo, které v nich nacházíme, nám umožní, a třeba šířka těch zdí nám umožní zrekonstruovat, že tam stály takové a takové stavby. A třeba v případě tohohle hradu, tak je to hrozně zajímavé, že ten hrad existoval po celé 13. až 15. století, byl takhle výstavný, ale nikdy nevstoupil do písemných pramenů. Ono šlo zkrátka o to, že písemné prameny soudobé, tak buď byly nějaké kronikářské záznamy, které reflektovaly nějaké pozoruhodné záležitosti, a nebo to byly prameny právní povahy, různé listiny, kdy se zpravidla pečetil nebo sepsal nějaký akt, který byl výjimečný. Když se předávalo dědictví z otce na syna, tak vše plynulo tak, jak zemské právo vyžadovalo. Ale když jste chtěli hrát někomu prodat, tak jste k tomu museli vyhotovit listinu, aby ten, jako dneska kupní smlouvu, že? Aby ten, co ten hrad nabil, tak aby měl doklad, že prostě ten hrad koupil po právu, mám tady tvůj pečeť, tvůj podpis, že? Tak prostě to. A tady nejspíš na tomhle tom hradě nikdy k ničemu takovému rozpornému ani výjimečnému nedošlo, a proto těch 200 let, který mu neexistoval, 250, tak se nám prostě do té historie vůbec nezaznamenalo, ačkoliv šlo o sídlo, které mělo velmi výstavnou podobu. Můžeme dál. To se týká i toho druhého radu, který vypadá tak nějak stejně, zase je to takový ušklivý drnoberg, kde vidíme jenom příkopy a různé zbytky zdí, to je to, co je tady vyznačené černě, ale zase na té rekonstrukci drobné, tak si můžeme uvědomit, že to byl zase hrad, který byl poměrně ohromný, a zase to byl hrad, který existoval od 13. do 15. století a zase nevíme o něm vůbec nic. A jsou vedle sebe kilometr vzdálený, ani ne. Můžeme dál. Tady už se dostáváme do oblasti Českého středohoří, a to sice na hrad Skalka, který nám taky ilustruje to, jak vlastně ty hrady tady v tom případě v polovině 14. století ještě stále vypadaly, a že to byla klasická stavba, která opět disponovala tím Bergfritem, tou věží, a zatím za ní pak nějakým palácem umístěným. Můžeme dál. Já jsem nedávno dělal 3D model rekonstrukční historie, v terénu to bylo, ale tady ještě, protože to je jedna částečně recyklovaná prezentace, ale upravená, tam jsem ještě včera chvilku pracoval, tak jsem ho tam zapomněl dodat, takže jenom taková malá kresba. Zase taky věc, která není poměrně nějak architektonicky výrazná, naopak pro tu polovinu 14. století se stavily už kvalitativně daleko lepší záležitosti,
tohle byla věc poměrně jednoduchá. Ten hrad se pak ještě v 15. století významně rozrostl, ale o tom už mluvit nebudu. Jdeme dál. Takovým zcela výjimečným hradem, který v severozápadních Čechách najdeme, tak je hrad, který se nachází přímo v městě Litoměřicích. Najdeme ho zde u toho strašlivě nevzhledného kulturního domu, který tam bolševici na truc připrasili, aby to město aspoň nějakým způsobem dodrbali. Tak tam takhle tuhletu hrůzu. Můžeme dát. Původně ten hrad stál dneska. Vlastně ten rozsah toho města opevněnýho hradbami vidíme asi takhle. Tady je ta ulice na Valech známá. Ale to původní město 13. začátku 14. století bylo v podstatě jenom takhle malé. Teprve za Karla IV. Václava IV. Se rozrostlo. Ten původní hrad byl ale vystaven mimo ty hradby, vlastně vně toho města, což je věc, která je trošičku atypická. Vždycky se snažili ten hrad vměstnat do toho městského organismu, ale tady, protože vznikal v časovém velkém odstupu od založení toho města, tak už pro něj to místo ve městě nebylo. Můžeme dál. My jsme na tom hradě prováděli nějaký stavební průzkum, historický průzkum. Franta Gabriel tam taky prováděl nějaké průzkumy. Můžeme dál. A to, co jsme o něm zjistili, tak je v podstatě asi takovéhle. To je taky hrozně zajímavé, že když tady sledujete všechny ty hmotové rekonstrukce, tak jsou to buď ty kreslené, takové ty úplně jako jednoduché, a pak třeba ty barevné se stromy a se zvířaty. A tohle je něco mezi tím, jo. A to je věc, kterou jsem dělal, já nevím, 6-7 let zpátky, a krásně nám to ilustruje, jak ty možnosti toho, jak ty 3D modely dělat, tak se, jak se rapidně a velmi rychle tak jak se zlepšují. Jo. To, za tohle to se dneška strašně stydím, ale protože to je už věc, kterou jsem udělal hrozně dávno a už jsem to nechce dělat znova, tak už na tu dlapu a znova to předělávat nebudu. Nicméně to, jak ten hrad vypadal, tu představu nám to poskytuje. Vidíme tu jádro, všechno to, tahle věž, hradba, ten palác, celý tenhle ten parkán, tak to všechno tam skutečně stálo. Jedině tady ta věž je vymyšlená, ta část hradu je zničená stavbou pivovaru, takže jestli tam nějaká taková věž stávala, tak to nevíme, ale s tou čtvrtou to vypadá líp. Kdyby to bylo jenom přívěžný, tak to je, to by bylo výbubný, a takhle to vypadá zčit. Můžeme dál. Ten hrad v Litoměřicích vzniknul za vlády Jana Lucemburské. To je poměrně překvapivá asi informace, protože kdo z vás viděl Slasti otce vlasti, tak si vzpomene na tu scénu, kdy tam Jana Lucemburského hraje Miloš Kopecký a oni jsou s Karlem akorát v Itálii na nějaké té hostině a před Jana přinesou ten dort ve tvaru hradu, že? A říká, no, nebo je to první hrad, který bych prožral. A ono totiž, jak jsem tu pěkně poplival, přemyslel také na druhýho, že to bylo z vojenského hlediska úplný blb a jako vypadovník to nebylo s ním moc nějaký dobrý. To už byl lepší Václav II. Jeho nástupce. Tak zas naopak tu budu chvíli vyzdvihovat Jana Lucemburského, což je v českých zemích trošku netypické. On Jan Lucemburský vždycky stojí ve stínu mezi Přemyslovci a svým velkolepým synem Karlem IV. Ale ono je pravdou, že Karel IV. Byl velký pohádkář. Kdo z vás čet Vita Karoli, tak si jistě uvědomí, kolik on věcí vlastně si přivlastnil. Spousta věcí, které v Čechách se odehrály, tak nebyla zásluhou Karla IV., ale byla zásluhou jeho otce Jana. On, třeba Jan stojí za tím, že biskupství pražské bylo povýšené na arcibiskupství. Jan stojí za tím, že začal být přestavován pražský hrad. To všechno se odehrálo za jeho vlády, ne po roce 1346, kdy Jan zemřel. A další a poslední a hrozně důležitá věc je, že Jan tím, že projel celou Evropu a projel všechny turnaje a bojoval všude, kde mohl, a byl to obrovský rytíř a měl obrovský respekt, tak tím vyšlapal cestičku Karlovi. Karel mohl být veliký jenom díky tomu, že byl veliký jeho otec. A na to se v Čechách trošku zapomíná a i to, že krále Jana označen Lucemburský, jakože to je nějaký Lucemburg, že jo, který dokonce přízvisko měl král cizinec, tak to je jakoby takovým velkým nevděkem. V celé západní Evropě tak se označuje jako Jan slepý.
To ne, že by byl slepý jak patrona, ale to, ten podtext tam je to, že i když ten Jan byl slepý a skoro vůbec nic neviděl, tak stále byl schopen projíždět ty turnaje, účastnit se bitev a zemřít velkolepou smrtí v bitvě u Krsčaku jako úplně slepý a poměrně starší muž. Ale nebudu se to rozplývat dále nad ním, ale on totiž pochopil jednu velmi důležitou věc, že česká šlechta je totiž obrovská veš v kožichu. On se první 10 let své vlády tak s českou šlechtou neustále řezal, válčil s nima, protože on byl vychován ve Francii za vlády krále Filipa Zličného a měl díky této výchově, tak měl pocit, že on je ten, který bude vést zemi, on bude rozhodovat o všem. No a když přišel do Čech, tak mu to česká šlechta vysvětlila, že ne, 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 rozhodujeme my a ty jsi jenom figurka a ty si jezdí si po turnajích a válči si někde v cizině, ale o tom, co se děje tady a jestli ti to vojsko půjčíme, jestli ti dáme peníze vůbec nějaký, navíc tvý peníze, tvoje panovníku peníze, tak o tom rozhodujeme my a ne ty. A on věděl, že to je prostě průšvih a že nemá cenu stavět žádný další královský hrady, protože ta šlechta je rozkradla, že z těch královských hradů většinou zbylo v prd. A on přišel na velmi důmyslný mechanismus, jak tu zemi zajistit, aniž by dál stavil hrady, které by mu pak zmizely. A to byly právě ty hrady lení. Ono šlo o to, že on se vyhlídnul nějakou šlechtice, který neměl úplně takový vysoký postavení, ale byl dosti bohatý. Častokrát to byla třeba elita z pozahranic země, ze Saska, z Lužice a tak dále. A jim nabídnul, že tady mám území, ty si tady můžeš postavit hrad. Ale ten hrad mě bude vždycky otevřený. Já kdykoliv na ten hrad přijedu, tak ty mi ho otevřeš, ten hrad mi bude sloužit. Ty mi budeš sloužit ve vojsku a budeš vykonávat pro mě to, co si řeknu. Budeš pro mě špízlovat, co se tady v kraji děje, budeš mi vojensky sloužit, budeš mi dodávat nějaké věci, budeš pro mě vybírat slav a tak dále. A tenhle mechanismus bezvadně fungoval. To prostě po celou dobu vlády Lucemburku, dokonce středověku, tak všechny ty hrady, které vznikly jako lení, byly vždycky oporou zemské moci. A ty hrady lení, tak to jsou všechny ty zelené puntíky. A vidíte, že těch hradů skutečně třeba při hranici se Saskem, s kterým on válčil, vznikla pěkná řada, vznikly nějaké objekty, které byly ve Středohoří jako Bílina, ta byla teda jako léno podjedená druhotně, ten hrad je starší, ale vznikly nově Střekov, Kamí, které ovládaly to Labe a zároveň stále měl Jan k dispozici ty původní královské hrady a města, která stály v tom vnitrozemí. V tomto smyslu tak uvažování krále Jana bylo skutečně předběhlo svoji dobu a bylo svým způsobem výjimečné a myslím si, že bychom na to neměli zapomínat. Můžeme dál. Jedním z těch lenních hradů tak byl třeba Střekov, poměrně výstavný objekt nad Labem. Můžeme dál. Zároveň i třeba Kamík, což je hrad úplně jiné kategorie. Můžeme dál. Protože z toho středověku vlastně pochází jenom ta věž a tady drobný palác, tohle až renesančního data, že to byl takový v podstatě drobný objekt. Můžeme dál. Když se bavíme o těch drobných objektech, tak takovým příkladem drobného objektu je i hrad Opárno, že to je hrad, který vlastně jako hrad vůbec nevypadá, on totiž ten hrad tvořila akorát ta obvodová hradba. Můžeme dál. Za níž, to je vlastně ta obvodová hradba, za níž byly ty jednotlivé domy schované. Tady vidíte krásnou ukázku toho, co se dá všechno na tom číst. Tady ta vlastně jizva tak je po podlaze, zde bychom měli přízemí, pod tím byl pak suterén, tohle to je první patro. Tady dokážeme číst, že byla nějaká příčka zakotvená do té zdi. Tady vidíme okenní otvor, zbytek, který osvětloval ten vstupní sál, tady o kousek doprava, tak bychom našli otisky dřevěné roubené komory, to byla ta denní místnost. A tady, tak to je vstup na výsernici, to znamená, tohle odsaď byla zase ta noční místnost. A když se ten hrad představíte, tak vlastně měli jste jenom plášť té zdi a z toho vyčuhovaly jenom ty střechy, takže ono to vlastně ani moc hradovitě nevypadalo. Na rozdíl od Hasištejna, který opět vznikl jako lenní hrad za krále Jana Lucemburského,
kde zase vidíte na tom půdorysu, jak to hraje barvami, že má poměrně složitý vývoj, můžeme dál. Ale z té nejstarší fáze tak pochází kaple, tady jenom pro srovnání, když jsem ukazoval tu ohromnou kapli na tom Riesenburku, tak tady to poměrně mrňavé prdítko na tom Hasištejně, můžeme dál. Ale ten hrad za časů té největší slávy za toho krále Jana a z průběhu 14. století, tak měl v podstatě asi takovouhle podobu. A tady je hrozně zase zajímavá jedna věc, vypovídající o mentalitě těch elit z své doby. A to je ta, že totiž, když se podíváte, tak z této strany, tak vidíte ty dvě brány, ten systém dvou brán, tu paštu, tu kapli a v pozadí pak vystupující palác a věž. A tady, když se, a máte tu dvě linie hrade. A když se na to podíváte z druhé strany, tak tam máte jenom jednu linii hrade a vlastně ta další už tam nevystupuje ten parkán, nejsou tam ty brány a z tohohle pohledu je hrad takový jako méně výrazný. Ono šlo o to, že tady podél této strany tak vedly dálkové stezky. Po té druhé straně nevedlo nic. To znamená, vy jste všechno to, co mělo jako působit a ten hrad budit dojem velkoleposti, tak jste to nahrnuli na tu stranu, z které to bylo vidět. Ale tí druhý vám to bylo úplně jedno. Že zase ukázka toho myšlení a jednání. Můžeme dál. To byl v podstatě stav, který se uplatňoval po období do první poloviny 14. století, kde najednou ta situace v Čechách se začíná trošičku lámat, a protože máme klidné lucemburské období, kdy se skoro vůbec neválčí, nějaké drobné rozbroje jsou, ale není to nějak výrazné, tak najednou se mění nároky na to bydlení. Že jo? Najednou vyžadujeme něco, kde se bydlí pohodlně, co je otevřeno velkými okny, svítí tam sluníčko, máme se tam dobře. A příkladem toho je hrad Košťálov. Mimochodem, k němu je moc pěkná historka, vážící se k tomu roku 1372. On ji napsal fráterník Beneš Krabice z Vajdmíle, takže pochopitelně tím, že ji psal církevník, tak je do jisté míry moralistní. Ale ta historka vypráví o tom, že v roce 1372 podkrazí Aleš ze Slavětína byl v ložnici se svojí ženou, a do hradu tehdy uhodil blesk a švihnul až do postele a milému Alešovi upálil špičky tehdy módní škorní. A on tam pochopitelně píše o tom, že to je boží kres zlato, jak zíralé dneska elity jsou, že tudíž chodí odívané do těch přiléhavých nohavic, které zdůrazňují ty intimní partie a mají ty boty do těch špiček, živo, a že to je boží trest za to, že se takhle marnivě oblékají. No, ono pochopitelně, to ať si milý fráterník říká, co chce, ale je to svědectví každopádně jedné důležité věci, že já nevím, jak by. Já bych ten hrad rozhodně v časech té slávy chtěl vidět, ale bydlet bych tam nechtěl ani pět minut, protože to nemělo hromoslot. A na těch větrných hůrkách je to docela velký průšvih. A nejenom ten hromoslot, ale ono vytopit ty prostory, to pohodlí, jako na těch hradech smrad strašlivý z toho zvířectva hospodářství, který jste tam měli, prostě z toho, jak se tam zacházelo s výkaly, že jo. No, nebylo to asi nic, o co by člověk v dnešní době stál. Nicméně můžeme dál. Na tom Košťálově si můžeme povšimnout jedné poměrně důležité věci, která je zvláště pro mě hrozně podstatná, to je to, že ty hrady je velmi nutné dokumentovat a dokumentovat je co nejdřív, protože na těch hradech dochází k zániku konstrukcí. Nedávno na Košťálově, jestli jste to zaregistrovali, upadlo to okýnko směrem na Třebenice, to jediný v té úzké straně. Ona naštěstí upadlo jenom to, co tam bylo v 19. století dorekonstruováno. Takže žádná velká škoda. Ale tady si můžete povšimnout, tohle je jedna a tatáž stěna, tady je zevnitř, tady máme zvenku. A můžete si povšimnout, že tady máme ještě jedno okýnko, které se vlastně nacházelo nad tady tím okýnkem. A je tady rozdíl 1929, 2000, ten fotoplán dělal, já nevím, 2000 něco. Jo, a to je ještě poměrně méně dramatický průběh toho zániku těch hradů.
A tady třeba na Kostolatech je unikátní záležitost, že tohle byl tady na českém severozápadě jeden vůbec z prvních nejlépe zdokumentovaných hradů zásluhou tady právě Ládi Fajtla. A jsem to musel říct, i když vím, že jako z tohoto. Ale opravdu to, co se tady odehrálo, to je velmi precizní stavně historický průzkum, dokumentace, která se dělala metodami dálkového průzkumu, leteckou fotogrametrií, zároveň geodézií a tak dále, tak bylo něco, co prostě inspirativní i nadále a pro mě to bylo inspirací k tomu, jak postupovat těch radů s dokumentací dál. A vždycky je to jenom o lidech, jestli ty hrady na ty lidi mají štěstí, tady se to podařilo, tady je to funguje, funguje to restaurace, hrad je obnovený, vidíte lešení, prostě se to děje, Košťálov na to bohužel dneška štěstí a postupně zaniká. Můžeme dál. Ale to, co z toho hradu dokážeme vyčíst, je to, že ten hrad, to hlavní část, tak je najednou je vlastně pouze obytný palác, že tam už postrádáme tu válcovou věž, ale máme tam obrovskou hmotu nějakého velkého bydlení. Zároveň pak máme nějaký ty předhradí, kde jsou další obytné komplexy, které sloužily k ubytování těch poměrně rozvětvených rodin, v tomto případě kaplířů ze Sulevic. Můžeme dál? Mluvil jsem tu o Litoměřickém hradě, tak se k němu musím vrátit po druhé. A totiž v jedné poměrně důležité souvislosti. Stejně jak se lepšil ten obytný komfort na tom Košťálově, tak se zlepšoval i tady v Litoměřicích. Můžeme dál. Tam totiž k tomu původnímu hradu Jana Lucemburského, tak byl přistavěn poměrně mohutný palác, který měl vlastně dvě patra. Přičemž tam spodním tak se nacházela kaple a nějaké obytné prostory a v tom horním pak byly takové ty klasické dva tříprostorové byty sloužící k ubytování Václava IV. A jeho manželky. Ten palác byl stavěn pro Václava IV. Můžeme dál. Ale ten palác byl vybaven neuvěřitelným množstvím krásných architektonických článků, jako je třeba tento vstupní portál. Takovéto vstupní portály najdeme v Čechách pouze na církevních stavbách a v celých Čechách najdeme asi 5. A tady je najednou na jako hlavní vstup do Litoměřického hradu. Je to skutečně to nejlepší, co se v té době dělalo, co ty kameníci tesali a nejspíš na to měla přímý podíl Parléřova huť. Můžeme dál. Zároveň to patro nahoře pak bylo vybaveno krásně profilovanými okny, bohatě profilovanými, a jejich nápodobu v trošku jako umělecky zmenšené kvalitě, tak pak najdeme v posledním patře císařského paláce hradu Karlštejna, to je to patro, který se stavilo až za Václava IV. Myslím, že z toho je jasně vidět, že prostě to, co najednou za Václava IV. Vzniká v Litoměřicích, ten pohodlný palác, je naprosto špičkovou architektonickou záležitostí a bohužel je jenom škoda, že při poslední opravě realizované z peněz Evropské unie, tak z toho paláce vytvořili naprostou zrůdnost zalitou betonem, s prasenou nějakýma kovovýma trubkama, plastama, že jo, nějakýma ocelovýma konstrukcema a jiný hovadiny, který naprali do toho prostoru, který si myslím by zasloužil daleko lepší využití. Bohužel mocní dnešní doby se rozhodli, že s hradem naloží takto, ale člověku se spíš to, když to vidí, chce zvracet a něco všechno. Můžeme dál. Ten hrad za Václava IV. S tím dostavěným palácem pak vypadal asi nějak takhle. Tady máme to jádro z doby krále Jana s těmi čtyřmi věžemi, s touhletou vymyšlenou, a tohle to je ten palác. Určitě vás tam napadne jedna důležitá věc, že vlastně proč je ten palác najednou vysunutý ven, že jo? Vždyť jakoby z hlediska obranného by bylo lepší strčit ho dovnitř, mít ho chráněný pěkně hradbama, a tady naopak je vytrčen ven vstříc tomu nepříteli. No a je to, co prostě k čemu ta architektura v Čechách za toho klidného období dospěla, to k té bezstarostnosti a k
prostě jednání, které bylo mimo jakoukoliv obranou logiku. A to se, můžeme dál, velmi záhy vymstilo. A to bylo to období husitských válek, jedno z nejdůležitějších období českých dějin, na které já osobně jsem třeba velmi pyšný a nikdy nebudu vůči husitství říkat žádná špatná slova, můžeme dál. Ta změna podstata, která se odehrála, tak souvisela se změnou vojenské taktiky. Víme o tom, že taktika husitských vojsk byla skutečně promyšlená, že tam fungovaly v podstatě, když to řeknu novodobou vojenskou terminologií, různé druhy vojsk, které byly specializované, ať už to byly oddíly kušiníků, cepníků a tak podobně. To moje pivoká. A zároveň víme o tom, že poměrně důležitou složku v těch vojenských jednotkách tak měl trén a takový ty lidé spíše charakteru inženýrského a tak dále. A zároveň lidé, kteří se starali o ten důležitý prvek vojenský, a to byla ta vozová hradba dál. A zároveň tam byla další podstatná věc, a to bylo rozvíjení palných zbraní ve velkém. Musíme si uvědomit, že husitská vojska se převážně konsolidovala s lidí z měst. A města díky tomu obrovskému ekonomickému potenciálu, díky těm řemeslům, měla možnost ve velkém vyrábět palné zbraně. A husité tyhle palné zbraně uměli velmi dobře používat. A ono to pochopitelně nebylo nic pěkného, ale ty účinky těch palných zbraní byly naprosto dramatický. Můžeme dál. Tady ještě jenom bych chtěl dodat jednu věc, že je takovou jakoby českou zvláštností, že na všechno významné, co jsme v dějinách vymysleli nebo udělali, tak máme nepěkný zvyk na všechno plivat, což zvláště v případě husitství po roce 89 je naprosto běžné. Ale je nutné si uvědomit, že třeba do dneška Francouzi jsou velmi pyšní na to, jaký boje vedla Jana z Arku, což je v podstatě s těmi husity srovnatelný, ale zároveň jsou velmi pyšní na to, že jejich panovník Karel VIII. Měl údajně vymyslet profesionální armádu. To byl ten prvít, který kolem roku 15, já se nepamatuju, kdy to bylo, tak vlítnul do Říma a vesele ho vyplenil. No, nechci umělým žabožroutům upírat jejich prvenství, ale pravdou je, že profesionální armádu nevymysleli oni kolem roku 15, ale by byla vymyšlená v Čechách husity kolem roku 1420. Pochopitelně to, že to vojenství doby husitský bylo výjimečný a dosahovalo neuvěřitelných kvalit, víme z těch dobových záznamů, ale o tom, jak se stavily dobové pevnosti hrady, tak víme poměrně málo, a tu představu o tom, jak ty hrady vypadaly, tak nám poskytl hrad Kralich, který se postavil Jan Žižka v roce 1421. Můžeme dát. Já už kecám strašně dlouho, tak to překlikám, až se dostaneme, nepijme to je. Jo, ještě. Jo, počkej, tady do toho se zastavíme předtím, všechno zpátky. Ono totiž Rusiti velmi dobře věděli, že ty palné zbraně a ty trebušety, ty velké praky a podobně, tak ty pro ty hrady jsou naprosto smrtící. Totiž jde o to, že ty staré zdi byly stavěné z kamene a pojené na vápenou maltu. A ono sice z toho se dají stavět zázraky, ale protože to je věc, která funguje jako pevný celek, tak se mu tomu dá velmi jednoduše ubližovat. A už kolem roku 1400 byly vydávané různé kriegsbuchy, knížky válečného naučení, které jasně sdělovaly, že chcete-li dobít hrad, tak máte střílet tam a tam, na takovou a takovou výšku, a ta zeď se zbortí. Ano, skutečně ty zbraně takovýhle efekt měly. A v případě, že jste se tomuhle chtěli bránit, tak jste museli použít konstrukce, které fungovaly trošku jinak. Byly pružné. A právě tu pružnost tak nabízely materiály, jako bylo dřevo, hlína nebo kámen kladený na sucho. Že když vám kamenným nebo kovovým proletem střelím do tohohle, tak se to rozpadne jako domeček z karet. Ale když střelím do hradby udělané z hlíny, tak co se stane? Že? Dělá se tam neškodný důlek. To samé, když se strefím do
kamenem zděného na sucho, tak tam nejde k tomu, že by se celá tak zeď zbortila, protože tam funguje velmi pružně, že jo? Ty kameny nejsou naskládaný k sobě natěsno, nejsou ničím propojený, nefungují jako jeden ohromný celek, ale fungují každý zvlášť. A to je přesně to, na co dorazil, na co se tady v Čechách přišlo během husických válek a těsně před nimi. A co jsme třeba našli i na Kanuku. Tam to fungovalo trošičku jinak díky tomu, že to byl sobečný vrch vlastně, tak byl celý pokrytý suťovým polem. A oni akorát se sbírali ten volně kámen, který se tam nacházel, postupně ho vrstili a zároveň vytvářeli takové dřevěné komory, do kterého ten kámen sypali, aby to dřevo jim tu kamennou konstrukci drželo pohromadě. A pochopitelně tohle to má obrovskou odolnost vůči případnému ostřelování. Můžeme dál. Ještě. Jo. A tady je vidět, že Žižka na tom hradě použil nejenom tyhle ty konstrukce, ale on zároveň uplatnil i taktiku, kdy se snažil, aby z těch konstrukcí bylo možné tomu případnému útočníkovi nepříteli co nejvíce vzdorovat a celou tu situaci mu zkomplikovat. Kdybyste stavěli hrad o půl století předtím, tak byste postavili jenom tohleto nahoře. A tady byste k tomu vesele vedli cestu. Ale ne tak Žižka, ten vysunul nad tu cestu tenhle ten útvar, který byl zakončený, jsou to vlastně takové dvě hradby, tvořící krčet, a na konci je to zakončené polygonální baštou. To je vlastně tenhle ten útvar. A to nám umožňovalo to, že ten případný zlořád, útočník, který se k tomu hradu blížil odsad po té cestě, jinudy se tam na ten hrad sem nedá vylíst, všude je to jinde příkrý, tak ten útočník byl ostřelován. Odsud a tady z těch úrovní. Šlo to dostat toho případného útočníka do křížové palby z několika směrů a z několika různých vejšek. My víme o tom, že ten hrad byl několikrát obléhán a díky detektorovému průzkumu víme o tom, že všechny ty útočné akce byly neúspěšné. A to je dokladem toho, že ten hrad byl skutečně postaven správně a tak, jak si to vyžadovali, tak jak si to vyžadovala nutnost jeho obrany. Zároveň na tom hradě nacházíme takhle progresivní fortifikační záležitosti, ale zároveň na něm nacházíme i věci, jako byl třeba ten palác a obytná věž tady, a který jsou zase dokladem toho, že Žižka byl člověkem své doby, že on ten hrad stavěl jako svůj sídelní objekt. Po tom hradě se psal i jeho bratr Jaroslav, na tom hradě seděla i jeho sestra Aneška, a to až do roku 1436-37. Ten hrad měl sloužit jako jejich rezidence a je to pro nás svědectvím toho, že Žižka nebyl žádný ten chlapík z Vávrovo filmu, který jsou vizuálně nádherný, ale ideologicky nebo myšlenkově pokřivený, a že to nebyl žádný tatíček Žižka nebo bratr Žižka nebo něco podobného, ale že to byl člověk svý doby, že to byl feudál jako každý jiný šlechtic, člověk, který se chtěl reprezentovat hradem, člověk, který používal svůj erb, který používal svůj pečet, ale zároveň to byl člověk, který byl přesvědčený o správnosti toho, za co bojuje, že má tu svoji pravdu, a to, že tomu věřil, bylo i dokladem toho, je i to, že pro pojmenování hradu použil ten, to slovo kalich, ten symbol života husitské reformace. Zase pro mě jako ten výzkum na kalichu je jako to by takovou životním výzkumem, protože má člověk možnost zkoumat sídlo, které je spjaté s touto jednou z nejvýznamnějších postav českých dějin, kterou zase po roce 89 plive a čtí Oheň a síra, a nápadně ta dikce těch promluv připomíná kdy vatikánských černoprdelníků z 15. století, ale pravdou je, že Žižka byl úžasná postava, na kterou si myslím, že bychom měli být pyšní a ne ji neustále zapracovat. Můžeme dál. O tom, že tam Žižkovi na tom kalichu bylo trošku ousko, tak vypovídají události. On totiž ten hrad postavil v květnu 1421 a v říjnu 1421, to znamená pár měsíců poté, už byl ten hrad obléhán.
Zikmundem Děčínským z Martinberka, to byl náramný katolický prevít pocházející tady, nebo sídlící tady nedaleko na Děčíně. A on během toho obléhání tak si postavil sousední hrad Pana. Pochopitelně není to podle té Pany, co mají ve znaku v té loučce, ale je to Pana Maria jako symbol toho, jak napsal pekař z brojícího katolictví. Takže na jedné straně kalich, na druhé straně Pana Maria a pěkně jako teď si dávali na frak. Zajímavé je, že Žižka nejdříve tu existenci toho sousedního hradu toleroval, ale nakonec ho v roce 1423 dobil. Můžeme dál. A on totiž ten původní hrad Zikmunda Děčínského z Martinberka byl tady nahoře. A jediné místo, odkud se dalo na ten hrad útočit, bylo tady dole. Tady pod tou baštou. A Žižka neudělal to, že když ten hrad dobil, takže by ho rozbořil a opustil. Ale naopak, on ho ještě více přestavil. Ten důvod, proč to udělal, byl poměrně jednoduchý. Protože kalich byl jeho rodovým sídlem. A on nechtěl, aby to vojsko, které s ním táhlo, a v případě, že on sem zavítal do severozápadních Čech, tak aby mu lomozilo, že jo, na své víkendové chalupě. A tak je odsunul vedle na tu Panu. A tu pro ně upravil a vystavil do daleko rozvinutější podoby, zvláště tímhletím systémem opevnění, který se nacházel pod tím starším jádrem. Když věděl, že z tohohle směru je jediná možnost tomu hradu ubližovat. A teď, postavil tam to samé, co vidíme na tom kalichu, opevnění je stejného charakteru, všechno na sucho, masivní zdi je široký několik metrů, z toho vystupující bašty. Ale už se nám tady objevuje poměrně zajímavá věc, kterou pak během husitství nacházíme čím dál tím častěji. Ale že najednou ty objekty jednotlivý, tak se začnou oddělovat. A ono to pak dospěje k tomu, že třeba Bramříci v Horních Uhrách tak začnou stavět už jenom vyloženě tyhle ty izolované objekty. Ale každý z těch objektů je na dostřel, navzájem. Připomíná vám to něco? Systém řopíků. To je úplně ten samý systém. Prostě stavět od sebe vzdálený, na dostřel, pokrývat křížovou palbou objekty nebo prostor mezi nimi. Prostě zase doklad toho, že těm lidem, který tyhle ty objekty stavili, to neobyčejně myslelo a věděli, jak se proti těm útočníkům a proti těm pálným zbraním bránit. Můžeme dál. Tady třeba na, jenom když to vrátíš, tady třeba na hradě lidí Ostrý u Mlešova, tak najdeme, povšimněte si, těchto obřích útvarů. A to jsou zase záležitosti, které jsou trojboké, pětiboké, podobné záležitosti. A už nám to trošku připomíná bastiony novověkých pevnost. Ale můžeme dál. Jo, a teď tyhle ty věci pochopitelně během těch husických válek tak se u nás stavějí, ale zároveň oni díky těm křížovým výpravám a díky tomu, jak ty husitský vojáci se postupně rozlejvají po té Evropě, protože po bitvě u Lipan, že jo, tam část těch husitů vykrvácela a část se vrátila do svých domovů, ale ta velká část, která byla vychovaná a vlastně žila jenom za těch válek, už se neměla kam vrátit, že to byly lidi, kteří se třeba v roce 1415 narodili, jo, ale během těch husitských válek vyrůstali a teď najednou, prostě najednou byli dospělí a neměli nikde žádný grunt, neměli se kam vrátit a bylo jim 20 na konci husitských válek a jediný, co uměli, tak bylo válčit. A co teď s tím lidmi? To je obrovský problém, že? A tyhle ty lidi pochopitelně odcházeli, i když s tím husitským přesvědčením, tak do služeb Zikmunda Lucemburského a později Matyáše Korvína a tak dále. A ty informace o těch vojenských technologiích tak šířily dál po Evropě. A krásným ukázkou toho, jak ty informace se šířily, jsou třeba i ta vysunutá opevnění, o kterých jsem mluvil ještě na kalichu. Tady třeba Ostromeč, severní bašta táboru vůči Praze, tak vidíte zase, že je tam to samé, co bylo použito na kalichu. Můžeme dát. Tady moravské případy, několik dalších objektů, kde zase ty vysunutá opevnění můžeme vidět, můžeme dál. Tady třeba případ Hoštejna, kde zase to vysunuté opevnění vytrčené vstříc nepříteli se objevuje znovu, můžeme dál. Tady ale třeba polský hrad Sokolec, kde zase
Vysunuté opevnění se nachází, to jádra vysunuté a kontrolující ten systém vstupu do hradu. Víme o tom, že ta posádka toho Slezského hradu Sokolec tak byla z Usity komunikovala, můžeme dál. A tady případ z dnešního Maďarska, původní horní Uher, hrad nebo pevnostka Šelnemety, kterou si postavil Jan Jiska z Brandýsa. A zase tam vidíme tohleto. Jsou to objekty, jsou to prvky, které se šíří po té Evropě, můžeme dál. A my najednou kolem roku 1500 zjišťujeme, že to, co stavili Husité tady už v roce 1420, se najednou objevuje v knížkách a v iluminovaných rukopisech západní nebo jeho evropské provenience. V Čechách už se na to zapomnělo. V Čechách se situace uklidnila, po vládě Jiřího z Poděbrad nastoupili Jagiellonci, byl mír, a najednou už nikdo nechtěl stavět takový ty ošklivý hrady z toho dřeva, kamene a hlíny, ale chtěli si stavět zase ty svoje pyšný sídla, začali stavět takový zhůvěřilosti, jako je Švihov a Rabí a podobné objekty, ale ty původní technologie zapomněli. Ale ne tak v ostatní Evropě. Tam to žilo dál, můžeme dál. A najednou dneska se mezi sebou hádají Němci a Taliáni, kdo vymyslel bastionové pevnosti. A házejí po sebe je takovýma zvučnýma jménama, jako je Leonardo da Vinci, že jo, a tak dále. Ale ono, mají smůlu. Ty technologie, ty tendence, tak se vymysleli tady v Čechách na začátku husitských válek. Evropa je přijala, zdokonalila a je a proměnila je v to, co my dneska můžeme vidět v Terezíně. Ale ten začátek je tady v Čechách. Můžeme dál. Říkal jsem, že po těch husitských válkách tak se to proměnilo, začaly se stavět zase velkolepé pevnosti, tady zase jeden můj hodně staříčký model, ještě pěkná řádka let Mosteckého hradu, kde je vidět, jak najednou žil ten hrad narůstá. Můžeme dávat. Krásným takovým příkladem tak je původní komenda, která byla v Chomutově, která pak v druhé polovině 15. století, můžeme dál, byla přestavěna na sídlo, které patřilo Vajtmílům. A v rámci toho sídla tak se nachází i takováhle bašta, můžeme dál. A ta bašta byla vybavena na všechny strany, včetně do nádvoří, takovými střílami, které mají vlastně dva výstřelné kanály. Ono to působí poměrně důmyslně, můžeme dál. Ale když si vymapujeme čáry výstřelu, ono to tady není vidět, ale jsou to tyhle ty šedivé plochy, tak ono najednou zjistíme, že sice ono do toho vodního příkopu se dá střílet dobře, ale kdo by z toho vodního příkopu té bašty chtěl ubližovat. Ale do té strany předpolí, tak tady máme zeď, takže toho my nepřestřelíme, takže ty střílny jsou tam úplně na prd. A ono nejde o to, aby to bylo funkční, že aby to byla věc, která sloužila, ale aby to byla věc, která jenom budí strach, stejně jako na Rabí, kde ty střílny jsou prostě nefunkční, jsou blbý, ty smolní nosy jsou zaslepený, že a nefunguje to, můžeme dál. Šlo tam jenom o to, mimo jiné pro tu komotovskou rezidenci, tak bylo vzorem Albrechtsburg v Míšni, velkolepá rezidence míšenských vetinů. A šlo tam o to náležitě prezentovat tu moc a slávu toho rodu, který ten hrad ovládá. Můžeme dál. Blansko. Podobný případ je teda na Blansku, můžeme dál. Kde také po těch husitských válkách to celé směřuje k tomu, že sice se tu staví nějaké fortifikační zajímavosti, jako třeba ten komunikační vstup, ale celé už se to směřuje na to, aby ten hrad byl spíše velkolepý, aby umožňoval komfortní bydlení, aby z dálky vypadal působivě ilustroval moc a potenciál svého pána. Můžeme dál. To však už ty hrady toho 15. a začátku 16. století jsou už jenom prostě takovou tečkou za těmi hradními příběhy a hledáme-li tu úplnou tečku a ten konec v rámci tohoto regionu, tak tím je hrad Doubravská hora. Ono dodávna si lidé mysleli, že tyhle ty bateriové věže, můžeme dál, které jsou skutečně vybaveny důmyslně střílnami na všechny strany, tak jsou dílem 15. století. My dneska víme díky dendronatům, že naopak, že jsou dílem až z doby kolem roku 1600, můžeme dál. A zároveň v té samé době tak vznikají nejenom ty bateriové věže, ale zároveň i ta bastionová fortifikace
která už vlastně předznamenává tu úplně novou kvalitu budování obranných sídel, kdy najednou to, co původně bylo běžné, že totiž to obranné sídlo bylo zároveň obytné, tak se najednou štěpí a my budeme buď zámky, na kterých řepíme, anebo pevnosti. A to už je jiný příběh. Jdeme dál. Jo, no, na Mosteckém hradě to samý. No. To všechno, co jsem tady nakecal, pochopitelně není jenom záležitostí, na kterou bych přišel sám, nebo kterou bych dělal sám, ale je dílem mnoha lidí, kterým tímto vzdávám poděkování. Nahoru hlavně mému učiteli Tomášovi Dudíkovi a pak té pěkné řádce a dalších. A další bude. No a pak vám, že jste to vydrželi, i když jste postupně odpadá, ale měl jsem zapnout dveře, ale jsem hezký. Takže vadil jsem asi pěkně dlouho, co?